svět, ta havka se mi dělá fešáci, to jsem já, Herkules. Dneska vám ukážu, jak jsem si pěkně vycvičil smečku, aby se se mnou pořádně všichni mazlili. U mojí člověčí maminky už bydlím 10 let, takže už ji mám pořádně omotanou kolem pacek. Je zvyklá na to, že u ní rád se dávám na klíně a že si nechávám škrávat celýho pejska. A mám to strašně rád, když mě drbe kožíšek proti srsti, protože to mi ho tak pěkně provětrá. A hrozně rád se k ní mačkám a někdy rád u ní lehávám na klíně. Ale já jsem chytrý pejsek a pořádně jsem si vycvičil celou smečku. Je, koukněte, můj čumáček má tvář srdíčka. Lehávání a spinkání na klíně už normálně pravidlem. Já jim vždycky řeknu, když už mě to přestane bavit. A tady je babička s dědečkem, byli tady na návštěvě, takže se mi pěkně zaměstná. Napřed jsem šťouknul babičku čumákem a naznačil jsem jí, že je teda na čase, aby si ona v mě vzala na klín a aby koukala škrábat kožíšek a nezahálila. Vládla to úplně perfektně a mně se to moc líbilo. Na mýho člověčího taťku platí nejvíc, když dělám nějaký legrační polohy a lehnu si vedle něj. Ideálně, když zrovna něco dělá na počítači. A protože je levák, tak je to úplně ideální věc, protože můžeš krávat pravou rukou. Můj člověčí dědeček má strašně pejsky rád a chodí se mnou hrozně rád na procházku, dokonce i několikrát denně, a za to se mu odvděčím tím, že s ním strávím spoustu času a když třeba dědeček pochrupuje odpoledne, tak si lehnu k němu. A samozřejmě mám rád, když mi dědeček škrábe kožíšek, a protože má strašně velký ruce, to je úplně perfektní, protože může škrábat co největší kousek pejska najednou. Větší štěně se jmenuje Joshua a ten se mnou taky strašně rád mazlí. Nikdy pejska neměl, ale hrozně rychle si na mě zvyknul a už by si nedovedl představit, kdyby pejsánka neměl. A jestli seš pejsek, tak ti můžu jedině poradit, aby si si úplně všechny člověky omotal kolem pacek, protože pak budeš mít takovýhle dvojitý servis. Jeden budeš krávat prdelku a druhý hřívu anebo bříško a vůbec se nenech ošitit a jakmile jeden přestane, tak je rozhodně šťouchni čumákem, aby věděli, že sebou mají hýbnout, jo? Sledujete to, jsou úplně perfektně vycvičený. Takže já si jako pejsek u nás ve smečce užívám. Já normálně strašně rád chodím na procházky, ale když jsem doma, tak mám pocit, že chci s nima strávit co nejvíc času a hrozně rád se dávám buď na klíně, anebo se válím někde na gauči a jakmile jdou okolo, tak začnu větrat pindíka a to znamená pro ně, že chci poškrávat bříško. A sledujte, vidíte to, úplně perfektně vycvičený. Takže doufám, že se můj návod na to, jak dostat co nejvíc pohlázení líbil. Takže jestli jste pejsci, určitě to využijte. A jestli jste člověkové, tak tohle určitě pejskovi taky dělejte, protože my pejskové jsme smečkový zvířata a máme tělesný kontakt strašně rádi. A jestli se vám to video líbilo, nezapomeňte na paleček nahoru a nezapomeňte odebírat maminky kanál a sledovat taky její Facebook a Instagram. A já vám přeju ještě chlupatý den a mějte se hezky.